Ahoj lidi, dneska to bude další video z Toka Boka a bude to příběh vlastně Přistěhovaná kačka a myslím, že se na to můžeme rovnou vrhnout. Doufám, že se vám to bude líbit, zanechte like a odběr a ahoj. Tak zlato, pojďme. Už ji musíme jít vzbudit. Oblečeme se, no, já nevím, co si dám. Třeba tohle. Tak a musíme ji vzbudit. Protože první den v nové škole, takže jasně. Zlato, zlatíčko, vstáváme, jdeš do nové školy. Jo, no, šup. Čekáme v kuchyni. Pane Bože. První den v nové škole. Já se bojím. Tak, dám si do aktovky telefon. Jdu. Tak zlato, já ti udělám snídani. Zatím se posaď. Tak, kači, tady máš snídani. Tak. Nech si ji sněz a potom můžeš jít rovnou do školy. Ještě si vyčistím zuby. No jasně, šup. Tak, mami, můžu jít? No jasně, tak užij si to tam. Jo, díky. Tak já jdu. Dobrý den. Dobrý den. Ty jsi ta nová Kateřina, že? Ano. Tak si pojď sednout. Hele, jako můžeš si sednout vedle mě, jestli chceš. Ne, to je dobrý. Tak, děti. Zase nám tady chybí Barča. No ten nepříšerný. Musíme na něj aspoň chvilinku počkat. Pane učiteli, pardon, já jsem omylem zase přišla pozdě. Víte, mě ujel autobus. Tak se posaď. Ty jsi ta nová? Jo, já jsem Kačka. Já jsem Barča, těší mě. Jo. Tak, děcka. Máme první hodinu češtinu. Nebože. Máme první hodinu češtinu, takže si to probereme. Tak, děcka, a to je konec. Takže můžete odejít. Máte přestávku. Tak. Ježiš. Tak. No jasně, tak pojď. Co? Pojď za mnou. Šup. Ale počkej vlastně. Musí odejít ten pan učitel. Děcka, já si skočím na záchod. No, dobrý. Čekej. Tak, teď můžeme jít. A kam? No, to se dozvíš. Co tam asi tak dělají? To by mě zajímalo, co tam řeší. Určitě zase nějaký blbosti. A pojď už. No tak, mám si něco vzít? Ne. Tak. No. Pojď. Neboj.
No a co tady? Pojď. No tady máš tělocvičnu, tak si rovnou můžeš prohlídnout. Pšt. Sorry. A tady to je. A jako co? Ta tajná sklíčka. Pojď. Počkej, zakry to. Co to? No, oni neví, že jsme o té skrýši se dozvěděli, ale no, prostě to tak je, takže já jsem to zjistila teda jako první, vzala jsem tu kartičku. No, zjistila jsem, že kreditka to asi úplně není, takže jsem zkusila, protože mě to přišlo nějaký divný a objevilo se tady tohle. No a jestli se ptáš, jak jsem tady donesla všechny tady ty pochoutky, deku, koberec, no, bylo to těžký, ale nějak jsem to zvládla. Cože? To jak? No, prostě to nějak dělala. Aha. Ale je to hustý teda. No jo. No, je to tady pohodlný, co? To jo. No ale už bychom měli jít. Pojď. Tak. Hej, musíme být teďka totálně potichu. Do tohohle patra se může chodit jenom na holčičí záchody, takže... Aha, ale musím nějak skrýt tu kartu. A jo. Takže, když tady někdo bude, tak potichu. Jo. Dobře. No, tak jedem dolů radši. Jo. Tak. No, kolego, já jsem rád, že jsem tě viděl, Kubo, jo. No, já taky, hele. Tak jo, já už musím jít učit. Čau. Čau. Holky, co tu děláte? My nic, my jenom, víte, šli jsme na záchod. Jo. No. Co se děje? Co to má v ruce? Počkej. Co to máš v ruce? No, to je karta, kreditní karta moje, víte? To je moje karta. Ty víš o té, jak kdyby ona to není skrýš, jo, ale prostě, teď já jsem tu kartu měl na polici, ve třídě. Víte, ona to je fakt moje kreditní karta, vy tam jinak tu kartu máte. No to určitě, dej mi to. Tak jako, holky a Kačko, ty jsi tady nová a hned jako tady děláš problémy. Tak to ne, jdeme za ředitelkou. Ne, prosím, pojďte. Tak, pojďte. No, ahoj, Věrko. Ahoj, co se stalo? No, někoho ti semka beru. A je. Dobrý den. Dobrý den.
No, ahojte, co se stalo? Nebo co jste provedli, nebo proč jste tady, nebo chápete? No, já ti to vysvětlím. Prostě oni mi vzali kartu z police a teda hlavně Bára a zjistila, že tam máme takovou tu jak kdyby skrýš, nebo já nevím, jak to mám říct, prostě, víš co. Aha. No, a proč si to brala panu učitelovi z police, když víš, že se cizí věci neberou? No mě jenom zajímalo, od čeho to je. No, to je jako strašný. No, takže jako to ne. Prostě to si nezaslouží takhle, aby, no, mě kradly karty. Ukáž. Tak, teď si tady tu kartu dám já. Budu si ji hlídat. Tak. A nerada to dělám, ale budu muset vám obou dát poznámku, protože toto se opravdu nedělá. No, přesně tak. Takže mohl bys jim prosím dát tu poznámku ty, protože já teďka už no prostě mám tady něco na práci, tak no, to teda mohl. Pojďte. No. Dám vám ji hned, jak přijdeme do třídy. Pane učiteli, prosím, nedávejte nám ji, my se fakt omlouváme. Budu muset. Tak. Pojďte. To je průšvih, to teda. Tak. Sedněte si a já vám ji dám. Jo. Jo, promiň. Jenom si ji tady musím napsat. Ježíš, to jako fakt dostanete poznámku. A ještě ta Katka, jo? Ta je tady první den a už dostane poznámku. Hej, ty bys toho mohla nechat, jo? Dík. Jo, jasně. Sorry. Ty se nevšímej. Hele, radila bych ti, aby se s Bárou nebavila, ona dělá totiž samý průšvihy. To určitě. Tak. Takže tady to mám pro Bárču. A ještě napíšu pro Katku. Pane bože, to je ale hnusná poznámka. Jsem si ji dát do aktovky. Tak. Ach jo. To bude doma průšvih. No, co teprve u mě. Já se bojím. Já taky. Tak a tady mám, tady to mám pro Katku. No, tak děkuju. Ach jo. No, a můžete jít. Co? Pane bože. Tak nazdar, nůbky. Prosím tě, fakt si ji nevšímej. No. Mele blbosti. A já už budu muset jít, tak ahoj. Ahoj. A nebo že první den a hned je blbej, to nepřežiju.
hlavně klid, hlavně klid. Tak, jdu domů, super. Ahoj zlato. Ahoj mami, já vlastně musím jít asi do pokoje. No, počkej, a to nám k tomu nic neřekneš? No, mě to taky zajímá. Jo, jasně řeknu, no. Tak super. Tak jo, tohle je všechno z prvního dílu. Doufám, že se vám video líbilo. A užívejte. Čas!